se připravuju psychicky na to. Going Jo, že live, nesmím your mluvit life. Prostě. Už nesmeš. Raz, dva, tři, zkouška mikrofonu. Zkouška mikrofonu, zkouška mikrofonu. Zatím nás není vidět, ale... To i bylo i předtím, ne? Nechal jsem tam oznam, že brzy začínáme. Dobrá, že? Fikana, že? Dobrá, tak já pustím asi obraz. Dáme si klasický Petra pozdrav. Dobrý večer. A dobrý večer, vážení priatelia. Vítajte, jsme rádi, že jste se nás zastavili pri vysielaní introvertského špeciálu podcastu Audi Novinky. Od mikrofonu vás tradičně zdravia Michal. A Petra. A měli jsme si to prohodit, aby jsme byli originální, aspoň jednou, víš, jakože já jsem Michal a ty jsi Petra. Dobře, však to potom vysekneme. Dobrý deň, vítajte pri štvrtom špeciálnom diele introvertského špeciálu. Od mikrofonu vás zdraví Michal a Petra. Sme radi, že ste si našli čas. Vítajte. Dnešnou témou je, ja si nalistujem poznámky, dnešnou témou je... To proste zábava. Ale prečo mi skáčeš do rečí? Jo. A dnešnou témou je proste zábava. Tak. Dnešnou témou je zábava pre všetkých. A to je niečo, čomu Petra dobré rozumie. Že my, čo sme zvyknutí pracovať z domu a proste doma pracujeme, tak my doma pracujeme. A potom sú ľudia ako Petra, ktorí proste sa zabávajú. Ja som inak počul, Petra, že ty aj tak celý deň, keď si doma, tak len pozeraš do telky. No jasný. Že síce je to vraj monitor ako počítača, ale že celý deň len do toho kúkaš. Čo? Dobre, Petra, ako sa máš dneska, ešte povedz. Skvěle. Super. A ty? Ja výborne, mne vďaka tomuto vysielaniu som sa mohol uliať z nemčiny. Ja aj tak, že ty máš radosť. No, takže ja mám vlastne radosť, na nemčinu som nešiel, ani teda virtuálne, a radšej teda som tu a vysielam. A všetci, ktorí ste pripojení, pokiaľ máte akékoľvek otázky alebo akékoľvek dotazy, píšte samozrejme v komentároch, budeme radi, všetko zodpovieme. Přihlásiť sa môžete, pokud máte Gmail účet a nevíte to. Áno, a pokiaľ vašu otázku nezodpovieme, tak nás urazila, tak to je jediný prípad, kedy vlastne na ňu odpovedať nebudeme a skúsime potom ten váš komentár aj vymazať, ale to vôbec netuším, či sa dá až tak. No, Petra, tip číslo 1, začneme tipom číslo 1. Čo by som mohol robiť? Predstav si situáciu, Petra, že som ostal doma, robím z domu, mám teda home office nariadený, robím z domu, pekne si svojich 8 hodín odpracujem, popri tom si aj uvarím obed a samozrejme si po sebe aj spracem riad. No pozor, ale sú i lidi, kteří nemají ani ten home office, sú proste doma celý den. Ako doma. Akože doma, celý deň. Ale že ja akože nemajú ani prácu. Aha. No tak to je ešte horší scénar. No dobre, tak ale predstav si, že teda mám prácu, alebo si predstav, že nemám prácu. Takže som doma, celé dni zavretý, pre istotu nejdem von, lebo nechcem sa nakaziť, alebo nechcem niekoho nakaziť, alebo tak. A daj mi nejaké tipy. Ja viem, že ty si pripravila nejaké tipy, tak poď, prekvap ma a ja ti poviem u každého typu, že či je to niečo, čo treba zrobievam aj ja. Že či je to dobrý typ. Tak ten úplne první typ je môj nejoblíbenejší, pretože vychází presne z toho, co dělám ja. Aha. A to je srovnávať knížky a filmové verze. A teď, když máte víc času, tak to môžete dělat hned za sebou. To znamená, přečtu si knížku, pustím si audio knihu, rozumíte? A potom si hned dopustit film a porovnávám. Aha, OK. To je podľa mňa výborný plán, ale teda neboli by sme to my, keby sme nepovedali to správne poradie. Čiže aké je to správne poradie? No, nejdřív audiokniha a potom film nebo seriál. Dobre, pravdu máš a správne vravíš, absolútne s tebou súhlasím. Máš nejaký tip? No, na Audiolibrixu máme kolekci audioknih, ktorí sú vlastne filmovými předlohama. To znamená, že pokud si jdete vybrat tu audioknihu, můžeš nazdílet ten odkaz mimochodem. Aha, můžem na... To já jsem... Dobré, to se díváš já jsem, na mě. Ne, já se počuval, ale jsi ma tak zaujala. Já jsem se zase na to dívala, že tak kdy tam dá ten odkaz.
No lebo si ma zaujala a vieš, že to sa často nestáva, že obvykle, keď dlho rozprávaš, tak ja vypnem, že? No práve, väčšinou koukáš, takže... Mohli byste se bavit o fantazii, aby lidi viděli konečně, jaký máš výraz, když mluvím o fantazii. Takže například Michalův výraz, když jsem ti ukazovala svoje tričko, že vítejte na zdi, moje tričko, vítejte na zdi, teď otevřená pro všechny. Zdravím všechny fanoušky Game of Thrones, který to chápu. Ha? Jo, ty už zase děláš ten. No a to je přesně ten výraz, co Michal dělá. Tohle je. Tak, když se snažím vyprávět nějaký děj. Tak a dobré, dobré se snažíš, těším se z toho. Dobré, představme si, že máme kolekciu, jasné, ano? Link jsem vyzdělal. Mně se z toho zapla Alexa, z nějakého důvodu si myslíš, že kolekce je Alexa. Stop. Dobrý. Počká, teraz se vrá anglicky, tak teraz budeš šušlat chvíli. Počkaj, rozprávaj sa. 333 stříbrných... 333 stříbrných stříkaček. Dobrá, už je lepšie. OK. Je to vlezlej nástroj, vždycky si myslíš, že mluvím o ní. A to len tebe sa tak zapína. Trošku stavovačná. Ale to len tebe sa tak zapína, mne sa nezapína. Možno aj preto, že ho mám úplne v inej izbe. To môže byť ten důvod. Môže, ale nerobí mi to ani... Teda minimálne sa neozve, že ak sa zapne a počúva, tak sa mi minimálne neozýva, tak ako tebe. Tak u mě předpokládá, že jsi mi něco rozumného říkala asi. Asi, no tak na základ zkušenosti samozřejmě, že víš, že s tebou může vést plnohodnotné diskusie, takže k tebe se ozývávala častější a že keď už je chvíľu chýbaš, tak ona se potom ozve na akékoľvek slovo. Co děláš, jo? A čo si jinak myslíš o tejto knihe? A prosím ťa, Petra, keby si mala porovnat túto audioknihu s týmto filmom, tak čo by si na to povedala? No, vieš? A počkejme, navážme, protože my teďko vlastně ty typy, co jsou, tak třeba mám nechože ověřený, co jsme jako zkoušeli minulý víkend, jsme s Jindrou právě přes ten nástroj, který nebudu zmiňovat jménem, poslouchali audioknihu Poslední aristokratka, protože jestli nevíte, tak Audiolibrix, sponzor našeho dílu. Nálepší má, obchod s audioknihami. Ano, má ten skill, ano, má ten skill pro přehrávání audioknih. Takže jsme ho aktivně používali a vlastně jsme realizovali jeden z těch typů, který budeme zmiňovat. A Poslední aristokratka má i film, ale ten teda není na těch streamingových platformách, který budeme zmiňovat. Není. Keby som teda ostal doma a teraz poviem, dobré, chcel by som porovnať nejakú audioknihu s nejakým filmom alebo seriálom. Hej, a teraz poviem ti, že je super, že existuje hrozne veľa streamovacích platform, ale bojujem proti korporátu názvom Netflix, čo znamená, že som si ho prestal platiť, lebo som chcel trochu ušetriť. Takže mám teraz zaplatený Amazon Prime a mám zaplatené HBO. Tak máš nejaké tipy, že čo by som tam našiel treba? Áno, pro česky, ja si myslím, že HBO je tá nejlepší cesta, pokud ste ho ešte nemieli aktivovaný. Jakože my už ho máme aktivovaný nejaký roky a ono sa to tam jakože, a tak obnovuje sa to, ale jakože sú tam dobrý a špatný momenty. Teď je to rozhodná dobrým. A největší výhoda jeho, že všechno je tam i česky, teď nevím, jestli slovenský, ale česky rozhodně tam všechno je. Vlastně, co jde na HBO, tak víte, že můžete koukat v česky nebo v angličtině s titulkama, nebo teda v němčině s titulkama a tak dál, a tak dál. No. Ale minimálně tam ta česká verze. A je tam. Myslím si, že pokud jste nikdy neměli HBO aktivovaný, tak teďko máte zábavu na dlouhý, dlouhý hodiny. Což mimochodem i s těma audioknima. Kdybyste si třeba chtěli porovnat Hru o trůny s audioknižní, máme všechny ty audioknihy, to máte nějaký desítky hodin, Michale, nedělej. A potom na HBO si můžete pustit celý ten seriál. Dobré, keby chcem něco kratší, něco, co by si poradila mně, trebárs. Je něco, co by si poradila mně? No, kratšího. Babylon Berlin už koukáš, ale to je další z možností, to jsou ty seriály. Ale jasně, kratšího, když chceš, film. Ready Player One, audiokniha, potom film, což je přesně to, co si dělal nedávno. Dobrá, ale já jako by som se ti k tomu vyjadril, že to samozřejmě, že to ľudia môžu porovnať, ale prečo by sme im treba neušetrili čas. Čiže Ready Player One, film absolútna katastrofa oproti knihe. Videl som,
Hrozné. Příběh služebnice, audiokniha 100 000 krát lepšia než seriál. Hej, seriál je taky nějaký divný, trošku si to viete predstaviť, ale žiadna pecka. Babylon Berlin tiež kniha zase oveľa lepšia, takže nevím, no, nezrušil jsem ti tímto ten typ. Trošku, a zrušil jsi mi i další následující typ v postěli. Děkuju. Ano, ano. Jo, tak za mě třeba Hra od Rúny je super seriál, ano, od jak je to slovo, odklání se od děje knih, nebo mě třeba teďko, já jsem zjistila, že Netflix bude točit, já vím, ten korporát Netflix, bude točit seriál na základě mých oblíbených knížek a on vlastně bere, je to série, jako jmenuje se to Grisha Verse a je to série knih. Já vím, je to fantasy. To není tak, každopádně. Jsou to různý dvě série knih a oni vlastně berou dohromady všechny ty knížky a postaví ze všech těch jako dějů a dávají z toho dohromady jeden seriál a vůbec nevím, co s tím udělají. Tak jo, ostatní by to určitě zajímalo. Tak dál. Jo, jedno z toho máme na jako audioknihu 6 vran. Nesní se. Prepáč. No, dobré, skvelé tipy. Kebyže si teraz treba zruším Amazon Prime, lebo som všetko už vypozeral a na zaplatím Netflix. Si Netflix, tak čo by som si na Netflixe mohol porovnať? Můžeš porovnať? Si pustit Zaklínače, můžeš si pustit Zmizelou s českým dubbingem. To som viděl, ta nebyla až taká slá. Zmizelá film s českým dubbingem, potom ty Dan Branovský filmy, jsou tam Šefra Mestra Leonarda, jsou tam Aděle a Démoni. Je tam, tady ty jsou jenom s českýma titulkama. Je tam Kruh, co máme taky jako The Circle, určitě to budete znát. Rozum a cit, filmová verze Jane Austenový, Dívka ve vlaku, to tam je teda jenom v angličtině, ale to jsou tam třeba jsem nevěděl, že to už je film. A co myslíš? Dívka ve vlaku. Počkej, to už je dlouho film. A docela dobrý. No, to nebo takhle, samozřejmě, zase. Já mě úplně jasný, že... Tak jsem ho viděla, alebo nie. Zase na druhou stranu, pokud si ho teďko budeš pustit, tak můžeme otestovat tu teorii, co si budeš myslet, protože už je to dlouho, co si poslouchal tu audioknihu. To je pravda. No dobré. Dáme si teraz chvíľu pauzu, zastavím ťa, idem na komentáre, dobre? Dobře. Takže Mirka píše, čaute. No tak nazdar. Ahoj. Mirka píše, tá istá. No uvidíme, či mamka dačo napíše, som s ňou musela volať, aby som jej vysvetlila, jak sa prihlási. Takže evidentne dá sa aj telefonicky vysvetliť vašim rodičom alebo komukolvek, ako sa prihlásiť na YouTube a ako komentovať. Terka píše, po tom predstavení som zmatená, kto je teda Michal a kto Petra. Tak sme to dobre zahrali, takže ešte raz. Toto je Petra. A to je Michal. Tak. OK, čiže teraz už je to všetko jasné. Renata, naša kolegynka, píše ahoj z Mokrovrát. Ahoj, Mokrovrátý. To je ta vesnice. My jsme samozřejmě naprosto přesně řekli její název v předchozích dílech, Renatko. Samozřejmě, absolutně jsme se trafili, nemusíš se bát ani hambit, že bychom ho nějak zkomolili, alebo si na něho nevěděli vzpomenout. A Terka ještě píše, to je další tip na to, co dělat doma, povídat si s Alexou? Ano. Ano. To je tip 1.a, ano. A pokud tak. Nemáte... Já to radím třeba z němčině, že... Tak že, tu Siri. Ano, promiň. Ano, že já to radím na němčině, že já mám v... Raz, dva, tri. V kúpelni mám Google Home a ten vie hovoriť viac jazyčne. Akože človek na ňo môže prehovoriť vo viacerých jazykoch, ja ho mám v nemčine a zatiaľ sme doiterovali k tomu, že sa ho viem spýtať na počasie. Hej, treba po nemecky. Vieš, že s ním trénujem ako nemčinu. A v každom prípade je to hrozná haraburda. Prestalo to nejak fungovať. Nechce mi cez to fungovať Spotify. Nechce mi cez to fungovať nič. Apka nejak to neviem nastaviť. Proste celé sa to. A teraz už aj keď sa spýtam na to počasie, tak včera alebo prečera som sa pýtal, že aké je počasie. Ona, že je 60 stupňov a tak. Ja, že 60? Čo som započul? 60, 16 a neviem čo. Ona to prepla na Fahrenheit a to neviem na Celzie. Takže je to neuveriteľný krám a pôjde rýchlym krokom. Tak, ďalej píše Mirka a mám aj Apple TV, už som ju aktivovala. Aha, tak ona aktivovala Apple TV, jasné. O tom ešte bude řeč. Áno, Mirkina mama píše ahoj a ja som sa už prihlásila, no tak ahoj Maji, vítaj. Mirka, gratulujem mami, tak to si asi prečítala. A Tereza, Terka píše ešte, seriál Příběh služebnice je mnohem lepší. No nie, než audiokniha, čiže...
OK. Proste, Michal rád přijímá cudzí názory. Kľudne, nech sa pripoja ľudia, aj ktorí tomu nerozumejú, sme tolerantní, jasne, máte svoj názor. Je absolútne v pohode. Renata píše, CB Strike je parádny seriál na HBO a sú k ním audioknihy Robert Galbraith. Ja som vtedy hľadal, keď ty si mi ho, Petra, radila. A je na HBO? A vraj je na HBO? No tak ja neviem, okay. Ja som vtedy hľadal na Amazon Prime, tam som ho absolútne nevidel nájsť, no tak budem znovu hľadať na HBO, lebo to mám a to by som si rád pozeral. Detektívky nejsou moje silná stránka. Jorky spíše, je hezké vidieť, co dělá Michal, když Peťa mluví o fantazii a young adult knihách, podcastu jen ticho, nebo ten smích stříháte, no. Zvyčajne sa tak ako... Ale ano. Tak toto vyzerá, no. Tak teraz sme prezradili náš tajný recept. Ja bych chtěla říct, že to je to, co mě vždycky potom, jako, nesmím se na něj dívat, protože přesně potom se vždycky ztratím ve vyprávění děje, protože vidím ten jeho výraz, že... Ale mě to... Chcel som povedať zaujímavé, ale klamať sa nemá. To by ti nikto nevieš. Dám si väčší pozor. Takto, dám si väčší pozor. Dobre, ne? No, potom píše, Mirka, dívka ve vlaku si videl vole. Nehovor mi vole, hej, za prvé. A za druhé si to nepamätám, ale tak čo, opakovanie matka múdrosti, môžem si to pozrieť. Malý knižný vesmír píše ahojky. Ahojky, ahoj. Malý knižný vesmíre. Mirka ešte konečne viem, odkiaľ je Renata a isto si to budem aj pamätať, ale fakt sa zaujímam o svojich kolegov. Zaujímame sa, staráme sa a stretáme sa pravidelne, jak sme vravali vo včerajšom dieli. Ano. Takže tak. Malý knižný vesmír k tým seriálom. Ešte Westworld je skvelý, takový trochu sci-fi, ano. Ale desne inteligentný. Sú tam roboti, co mají 100%, ja dúfam, že nič neprezrajem, co mají 100% lidský vlastnosti, nešvaria tak. Fakt skvelý. Podľa mňa to je spoiler alert, lebo pokiaľ si pamätám, tak prvá séria vlastne končí tým, že sa vlastne ukáže, že sú to roboti, ne? Ne, oni sú... Ne, to končí, inak to nebudeme říkať, okay, tak to končí. Aha, OK, dobré. Víme, že sú roboti. Ladislav píše, kde môžu sehnať triko nebo plagát s Audinem? No jedine, že by sme mali nejaký futbalový zápas a po ňom si vymeníme trička, lebo máme naozaj len naše trička, čiže ja nejaké mám v skrini, ale to by si asi nechceli. A ten plagát, on je trošku asi za mnou vidieť, asi na ten náraža. A to bol plagát, myslím, že... To byl snad jestli prvního světa knihy, kde jsme byli. Ano, kde nám vlastně na prvý pokus tlačerně donesli o jedno číslo menší plagáty než mali. Takže ty jsem si já potom zobral doma, čiže mám tam nějaké jiné plagáty, ale jsou už teda nalepené, odlepiť by nešli, takže v tomto momente asi nikde, ale keď by jas bolo viac, tak dáme vyrobiť špeciálnu edíciu plagátov s Audinom. To by nemusel byť zlý nápad. No? Čo? Že by sme dali vyrobiť, aby sme ich, tak neviem, že či predali, a možno, že by sme cez ne vyzbierali peniaze na nejaký dobrý účel. Možno. A Jitka píše, Hledaní Aliašky je lepší kniha než seriál. Jitka má dobrý vkus, ona tomu rozumie, jak tie veci fungujú. Vždy je kniha alebo audiokniha lepšia než seriál. No, něco bylo, co som si myslela, že ten film nebo seriál je lepší. Ale nevím, co to bylo už. To si se aj okay, tak není, takže neexistuje to. To je absolutně. No ale když už jsme se bavili, a protože posíláte ty tipy na to, na ty seriály a filmy, tak já myslím, že můžeme skočit, sice jsem to měla tady na seznamu jako pětku, jakože domácí kino, ale když už jsme se na to téma bavili, tak to přeskočíme zpátky k tomu, nebo ne zpátky, dopředu. Jasné, čiže přeskočíme ty typy, nepovíme presne v takom poradí, v jakom ich Petra připravila. V každém případě opravím tě, mala si to jako 6 nebo 4 si vynechala. Ano. Dobre, ne, takže, už jsem to přečíslovala. No já vím, že už si to přečíslovala, ale... ty to stejnak musíš ještě zmínit. No jasné, že musím. Jsem tam opravila. No. Dobre, tak poďme na tip číslo 5, ktorý s týmto prudko súvisí, že môžete porovnať audio knihy s knihami, tak môžete aj neporovnať knihy s knihami, ale si pozrieť nejaký proste seriál len tak. Výborný tip, taký docela kreatívny a úplne niečo iné než ten prvý. Dobre, no ale čiže, je. Áno, však samozrejme, že je. Daj tipy, keď by takže si odporúčal, že OK, tak niekto nechce, áno, že niekto nechce porovnávať, tak ty si veľký maniak, ja viem, že ty veľa pozeráš a vždy nám to Ivan obucháva, lebo aj ja docela pozerám filmy, seriály a najčastejšie, keď jem, tak pri tom si pustím nejaký seriál. No, presne. A Ivan, keď bol naposledy u mňa a sedel tu asi hodinu, Mirka mala niečo pustené, on si tak povzdychol, že videl viac telky než za celý týždeň, keď je doma, hej, a to bolo u mňa asi hodinu alebo dve. No, dávaj tipy. Poď, prekvap ma. Ja ti ich budem odobrovať.
Takže můžete si, já teďko nevím, co je na tom pravdy, ale normálně má HBO týden zdarma a myslím si, že nějak zpřístupňovali teďko jako delší dobu, že ten testovací den, že máte zdarma. Na HBO je ta výhoda, co jsme říkali, že už je všechno česky. A kdybych já měla doporučit, tak doporučím něco, co jsi mi prvně doporučil ty, a to je Nebe SRO, co můžete schlídnout hned za to, ono to má 7 dílů. My jsme to s Terkou viděli potom najednou a pak jsem se zastavila na tou symbolikou 7 dílů, že u toho prvního koukání mě to vůbec nenapadlo. To má vlastně nenapadlo, ale je pravda, a že děkuju. Nebe SRO jsem ti odporučil já a zvládl jsem to, vo finále jsem to zvládl asi po třetí díl. Aha, tak já jsem to dokoukala dvakrát nejinak, dokonce. Nejinak, úplně mimo mísu idem, ale z němčiny som si včera písal so svojimi spolužiakmi, spolužiačkami a jedna mi vyčítala, že pozerala teda ten stream a že počas neho pijem a ja som vrál, že bohužiaľ, ale s tým sa nedá nič robiť, lebo normálne, keď nahrávame podcast, nás nie je vidieť, ale sušiť ma suši a pijem aj počas neho, takže pardon. Petra, môžeš. Další seriál na Netflixu, který je peckovej a zase teda ten je podle knížky, ale nemáme jako audioknihu a to jsou 7 lhářky. Ta první série byla ta druhá. Co si myslím, že se hodně povedlo, jsou jeho temné esence, ten anglický, nebo ne anglický, no prostě na HBO je seriálový provedení Zlatého kompasu. Myslím si, že je mnohem lepší než film. Já koukám na HBO pořád dokola na takovou normální rodinku, Modern Family. Jsou nové díly, jsem objavil, teraz mám akurát dneska, akurát dneska k obedu jsem pozeral. Ano. Z takových těch klasik můžete koukat na Big Bang Theory. Jasné, Babylon Berlin, o kterém jsme se už bavili. Mm-hmm. Já bych zase doporučila za sebe Silicon Valley, co je zase ten jsem teraz dopozeral přesně předtím, lebo byla posledná série, kterou jsem objevil. Ano, ano, že ano, to jsem taky už dokoukala. Ano, čiže aj za mě určitě odporučám. Já chtěla říct, že teď koukám mnohem méně seriálů, než jsem koukala dřív, když jsem byla mladší. To jsem dostala i od Terky udělaný tričko, že nerušte mě a měla jsem vypsaný na každý den 4 různý seriály, jsem měla nastudovaný ty. Americký program, no nic, teď koukám na mnohem méně věcí. Na HBO už ti můžete koukat na Hru o trůny, to jsme říkali, Příběh služebnice a tak. Mm-hmm. No. Tak to je HBO. Mm-hmm. Sedmilhářské, to je podle knihy, ne? No, je. Mm-hmm. Takže to je těž na HBO. To Dobre. Jsou moje typy na HBO. Mm-hmm. Klidně říkejte vy vaše typy. Jasné, klidně napíšu, já pozorám komentár. Ladislav píše, to byl moja interpretace smutného smajlika, čiže asi ho trápí, že nemáme žiaden merch. Malý knižný vesmír, ja klidně beru tričko s Audinem i ze skříně, případně se teda hlásím jako lobby za výrobu. Klidně spuste něco na Hit-Hitu, to se do světa knihy stihne. Keďže svět knihy má být v oktobri, tak ano, to se určitě stihne. A Jorky spíše, sice to není kniha, ale Brooklyn 99 na Netflixu to můžu koukat stále. K Netflixu se hned dostaneme a Michal potvrdí, že ho tady Brooklyn 99 mám napsaný v poznámkách. Prečo ale u mě? Lebo mě potom dost rychle prestal bavit. Ne, ale jakože to není u tebe, jakože mám to napsaný v poznámkách jako ty na Netflix. Že to máš, jako Brooklyn 99 je tu v poznámkách, vidím ho. No takže můžeme rovnou přejít. Takže moje tipy na Netflix jsou Přátelé, halo. Aha. Dej se tam koukat s českýma titulkama teď už. A Brooklyn Nine-Nine, to je super sitcom, jeden z mých nejoblíbenějších. Já koukám pořád dokola před spaním. A nebo pokud máte rádi reality show, tak seriál doporučuji Queer Eye. Připravte si kapesníky, protože to je vždycky vtipný i dojemný zároveň. Mm-hmm, to vůbec nepoznám. OK, na Amazon Prime. A Fleabag. Halo, už jsem o seriálu Fleabag mluvila asi 100krát. OK. Myslím si, že buď to jsem tě název nepočul, nebo vůbec nevím, o čem rozprávám. Ano, samozřejmě, že si. Je to nějaký jako taky ten tvoj? Aha. Jakože takový ten tvůj. Je to skvělý seriál, který získal spoustu cen, myslím si, že Zlatých globů a Emmy.
spoustu letos, takže si to nemyslím jenom já, že to je nejskvělejší věc, která kdy v televizi byla. Já verím, že to máš overené odbornou porotou, to je absolutně v poriadku. Good Omens, dobrá znamení, teraz vyšla jako audiokniha, naozaj je to dost podobné, čiže vyskúšajte najprv audioknihu, je super, a potom případně vyskúšajte seriál. Já jsem to spravil naopak a nebylo to dobré rozhodnutie. Parks and Recreation, náš obľúbený seriál, úplně já milujem, naozaj. To je zase něco, co já dokážem pozerať dokola. Koukat se to dá dokola. A máme to pustené vždy, keď zaspávám, tak Mírka by furt chcela pušťať Monka z nějakého důvodu a já vždy prosím tě, to vypni a pustí něco, co máme rádi obaja, a obvykle je to Parks and Recreations. Tak. A napravíme ještě The Office, máme hrozně rádi těž vtipný, zábavný seriál. No. Spousta dalších věcí, a tyto jsou ty nejlepší. Terka píše, Sharp Objects jsou top. To je ano, pravda. Ty jsou na HBO taky. To bylo, no. To bylo super a to tiež existuje jako audiokniha, ne? Ostra predmety. No a nemáš názor, že to je lepší než ta audiokniha, protože já jsem to slyšela od někoho. Možná, že to bylo teda. Nemám pocit, ale myslím, že to bylo dobré natočené. Mm-hmm. Ale aj tak by som vyskúšal tu audioknihu. Víš, dobrý plán, že? No, Mírka píše, jak to, že ještě nikdo nepovedal slovo píp? No dobré, Lucifer. Lucifer. Jaj, Lucifer, no na toho jsem úplně zapomněla, ano. Čak, ale Mírka, ty si těž neviděla čtvrtou sériu, já jsem si ji sám musel pozrat, tak já, co teraz robíš? Prý jsem si ji sám musel. Takže si koukal bez ní, si porušil taky to základní pravidlo, že jakmile začnete koukat na něco spolu, tak nemůžeš nikdy si pustit sám další díl. No my jsme pozerali do nějaké druhé alebo třetí série a počas toho jsme prestali. Nás to nějak tak počas toho omrzelo a potom ty si raz spomenula, myslím pri nahrání podcastu, vidíš, že ťa počúvam, hej? Že občas. Však to je v poriadku vrať, akože ísť k seriálu na treba ďalšiu sériu, alebo pozrieť si poslednú sériu, že preskočí tie tak ja som presne hľadal niečo akože k obedu alebo k večeri, alebo tak, že ja Lucifer tak vyskúšam štvrtú sériu, no a celo som si to pozrel a potom hneď bolo oheň na streche, no tak už to neurobím. Pardon. No, dobré, čiže to i boli tipy k tomu, čo ľudia majú. Poďme na tip číslo 2, čiže to boli tipy číslo 1, tipy číslo 5, poďme na tip číslo 2. Tip číslo 2 je, že se můžete dostat k věcem, který jste doteďka odkládali, protože vzpomeňte si, jak si takhle chodíte životem a jak často řeknete, to bych to dělal. To by som, ale nemám čas a teraz nie, kebyže, ale to teraz fakt nejde, lebo musím ísť radšej spraviť to a to. Ano, takže no. Můžete se dostat, ať už máte třeba nakoupený knížky, který leží na poličce a čekají, že jednou zvednete, tak máte čas. Máš ty nějakou, Petra? Nebo nakoupený audioknihy. Myslím, že knihu nějakou, kterou si neprečítala. Máš? Tak si daj teraz pekný záväzok, vyber si z nich jednu. Že tu si prečítaš. To já jinak dělám. Mám pro vás doporučení jakože na takovou výzvu, co jsem jednou na ní narazila na YouTube, že tohle dělám. Já mám víc knížek samozřejmě, který jsem načetla. A když jsem jakože se snažila dostat z nějakého toho reading slumpu, tak jsem si vlastně vzala 6 knížek. To je, jakoby si zobrala psíka z útulku a potom si jim nechodíš von. To je úplně to stejný. To je úplně, ale to je stejný, úplně to jisté, bez neba. To je úplně ten istý level. Prostě na váhách, keď to takto dáš, tak dunk, se to zastaví úplně. No. Promiňte knížky. Okay. No každopádně jsem chtěla říct, že můžete udělat to, že si můžete přečíst první, to je taková ta výzva, že si přečtete první kapitolu z každý té knížky a pak čtete tu, která vás nejvíc zaujala. To je jenom takový typ, když třeba se nemůžete dostat z toho zaseknutí čtení. OK, dávám si výzvu. No a teď trošku jako nepopulární, ale můžete třeba umýt okna, vyklidit ty skříně, co jste dlouho nevyklidili, dodělat věci, co jste nechtěli opravit, tam ten stolek, co se furt kejve a takovýhle legrácky. Já jsem například okna umýval, ale ještě jsem se nedostal k tomu v kuchyni. Že jsem umýl všetky ostatné asi před 3 týždňami a v kuchyni, že to nějak potom. A k tomu jsem se nedostal, či možno, že to doklepnem. To bylo dobré. Čiže za mě tento typ se mi celkom páčí. Ten další je tvůj. Já bych potřeboval jakože spravit si trošku poriadok třeba z dokladoch a tak, víš, že mám kopeč takých kločkov. Ano, nebo srovnat si finance, čiže můžete a tak dál. To není úplně zlý nápad. Můj další tip teda je, že navarit si něco dobré. Možná jste odkladali nějaký recept alebo něco takového a prostě treba se aj potešit. Alebo zase teda povím, sa mi spolužiačka priznala s tým, že vo svojom, no povedzme, mladom veku nevie variť
A podľa mňa toto je ideálna doba na to naučiť sa variť. Ty si ji určitě potěšil tím mladom veku. Dúfam, že nepozerá tento stream, že na nemčine. Hej, na to som vsadil. No. takže tak. Čiže to je možnosť. Ano, nebo pokud spousta lidí chodí a říká, já bych se naučil tohle, ale není čas, nebo třeba já bych napsal knížku, mám nápad a tak teď k tomu můžete sednout a psát, můžete si sednout a kreslit, můžete si, to, si sednout. Si to vyskúšajte a pak zjistíte, že nic neobíšete. Že to je také jednoduché. Ale pokiaľ by ste chceli napísať knihu a chcel by ste napísať bestseller, tak určite všetci dobre viete, že my postupne v Audi novinkách z času na čas dávame super tipy, ako sa stať brutálne populárnym spisovateľom. A na základe úspešných autorov. Áno, áno. Čiže možno, než sa do toho vrhnete, si poviete... OK, tak toto sú moje prvé Audi novinky, ktoré som v živote počul, tak idem si teraz vypočuť všetkých tých 105 predchádzajúcich a nájdem si tie tipy a tam si ich všetky nájdete a sú super, takže len si ich pohľadajte. To je dobré, že... Nájdete je na Audiolibrix. No ale vezmi, že keď niekto má veľa voľného času, tak prečo by nemohol počúvať podcasty? Hej. Áno, 105 dielov, sú super 105 tip. Dielov, povedzme si, že takých 80 hodín zábavy hociak. No? Plus môžete krásne sledovať ten posun kvality zvuku i u nás. Áno, áno. Potom schválne si poznáte tú epizódu, kde som nechtene nenahrávala na mikrofón, ale na sluchátka. Mm-hmm. Tip vychádzala niekde okolo frankfurtského veľtrhu, lebo si pamätám, jak som sedel vo Frankfurte v obchodnom dome, ktorý ešte v podstate nebol otvorený, že bolo asi 7 hodín ráno. Sluchátka, že... Petra! A úplne som bol vyničený. Ale teďko mi to připomíná, že sme nesrovnali ten zvuk na začátku, že včera som bola víc na hlas, pamatuješ? No a zatiaľ sa nikto nestiažoval, takže podľa mňa zatiaľ dobré. Aha, dobře, takže tak, komentáre, Mirka píše, nás to neomrzelo, ja som čakala, kedy začneš zase pozerať, keď si veci. Terka píše, nepřijde mi to stejný, ty knižky, tú knihovnu nepočúraj. No, ale sada na ne prach a to je niekedy ešte horšie, lebo ten prach potom dýchame. No, ale akože, když to počúraj, to smrdí. Tak není to úplne takto, ale není zase až taký veľký rozdiel. Tak. Další komentáře nebo pokračujeme? A nie, to je všetko zatiaľ na teraz. OK. Či máš ešte nejaký tip k tomuto? Že... Áno, akože tady k tomu. V tomto, áno. No proste cokoliv byste sa chtěli učiť. Ja som teďko třeba objevila aplikaci, co se jmenuje Mimo, myslím, která Mimo? Vás učí kódovat. A ty sa učíš? Učím, no. Tak? No, tak však to můžu dělat jenom 5 minut každý den a je to jakože hra taková, že tam je jako, tak já třeba si myslím, že jakože spoustu kódu znám, ty si třeba myslíš, že cokoliv to napíšu, tak je největší humus, co kdy kdo stvořil, ale abych se zlepšila, jo, tak to mě učí tady ta aplikace. Tak super, tak to som na teba dosť pyšný. Čiže áno, môžeš sa učiť programovať, môžeš sa učiť čokoľvek. Bol to ktorý introvertský špeciál, v ktorom sme sa bavili o učení? Bol to... Středeční. To je druhý. Takže pokiaľ by vás zaujímal viacero typov a plus aj zdroje, tak vás odkazujeme na tento druhý diel, ktorý sme nahrávali 2 dni dozadu. Ten je na Facebooku. Áno. Dneska nahrávame a streamujeme na YouTube, ale tam predchádzajúci, tie prvé dva boli na Facebooku. Mm-hmm. Dobre. Čo je to, číslo 3? By si, no ešte, ne? Ja by som sa ťa chcel spýtať, že z týchto vecí, ty čo by si trebárs najradšej robila? No tak četla z týchto, že ktoré si odkladala. Samozrejme, že bych si najradšej četla, akože to sa vôbec nemusíš ptáť. Ale moje kombinácia je, a plán na víkend je kombinovat to čtení s těma dalšíma věcmi, jakože musím uklidit, například činčilí klec a tak. Když si pustím audioknihu, tak můžu kombinovat víc těch věcí. Já vím, že teďko zním jako Horst Fuchs, ale... Vůbec ne. Škoda, že nevím, do tohto mal jsem nějak zjistit, jak se v tomto softwaru do toho puše ta podkladová hudba, kterou jsem začal budovat, kterou nám všetci chválili, takže jaké jsou ty podcasty lepší s tou hudbou. Ano, to všichni chválili. Nie. Já jsem to dodal na konci vety, pekně jak v němčině, že toto všetci chvália, že jaké je to super, nie. No, proste.
A vy si to přeložte. Tak, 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 tak. Tak to je můj plán, co by si si vybral ty? Já by som si z tohto vybral, keby niečo, tak ja by som si niečo dobré navaril, čo si asi aj navarím, robil som, včera som varil vývar a predčerom som robil chili con carne, hej, čiže teraz no. Jeme, a ja toho vždy robím ako, väčšinu vecí, ktorú varím, tak varím ako v tonách, hej, no, že jasný, to potom trvá 3-4 dní, no. Já si pamatuju, když jsem byla malá a mamka něco takového udělala, tak já jsem už druhý den to nechtěla jít a třetí den už vůbec ne. No jasné. A dneska přesně oceňuju tam ty výhody toho. Ano, že si raz návarí člověk a tři dny se nemusí starat o žádnou stravu a nič nové variť a vymýšlet. Čiže to, pokud by som ještě něco, že čo by som mal spravit, asi by som mal doumývat to okno v kuchyni. No. Tak asi by som si to spravil. Spravit si poriadok v nějakých tých dokladoch a tak. Až na to budeme mať čas. Ale pravda je, že my z domu naozaj robíme. Je, že my sme neostali doma, že by sme ostali doma. Áno. Takže toho času ja zase tak navyše nemám. Až ano, tak ja moc sa tam neliší od do práce, odbežného skončím štandardu. Skončím práce a jdu spát. No, takže, takže tak. Komentáre. Jitka píše, dneska je prízvuk podľa odborníka, co má doma, v pohode. Takže dneska to nejakým spôsobom funguje, to je super. Mirka píše, Petra, ty sa učíš kodovať a hovoríš to nahlas pred mývkom. Chceš, aby na teba hodil prácu programátora? No chce. No chce. A majú mať. Takže na budúce, keď Petra bude skúšať, že ježiš, potreboval by som túto stránku s tými vecami spraviť. Túdle. Tak, a Mária píše, Peťka je dnes fešanda. Dneska fešanda. No, tak vidíš. Tak, super. Já jsem se za poslední, tím, že pracuji z domova, můžu přiznat, a kolegové z Audiolibrixu to taky přiznat, nebo doloží, že na naše meetingy už se jakože nemaluju, protože už mě jednou viděli nějak hrozně, tak už to vůbec jako nesílim. Ale tady cítím povinnost od té doby, co... A to ti možno kolegy nevedia... Jako, že vypadám smutně. To ti možno kolegy nevedia dosvědčit, lebo jako bez urážky, ale je... Toto si vůbec nedokážem všimnout. Rozumíš, na kolik, že či je někdo namalovaný, alebo nie, no prostě. Aha, no Petra jasný. Sa pripojila. No, tak poďme. Já si například věci, všimnu, když zrovna voláš v létě z balkonu bez oblečení. Já jakože, že je tak teplo, že nemůžu mať tričko, no tak to se stalo raz, možno dvakrát. No. Denně. Tak. Tip číslo 3. Pojďme na typ číslo 3. Typ číslo 3. Mm-hmm. Spousta lidí se zasekne u toho, že vlastně jsme teďko doma a nemůžu dělat věci, které bych chtěl dělat, kdybych mohl jít ven, ale v současné době se to má tak, že můžete spoustu z těch věcí, co jste dělali venku, dělat teďko doma. Například? Například cvičit, což je jedna z věcí, co podle mě lidi třeba nenapadne, nebo aspoň z mý zkušenosti, co jsem se tak bavila s lidma, což mimochodem je nejvtipnější, že já doporučuji cvičení, jdem na to. A můžete doma cvičit. Já například teda chodím, když cvičím, tak chodím plavat a opravdu jsem to jako nepřinesla v to, že doma teďko vyvaním. Ale můžeš doma plavat teda? Nemůžeš. Ale můžeš nahradit jiným druhem cvičení. Pokud ti jde vyloženě o to, že je pohyb, tak to můžeš dělat doma. Existuje spousta. Čím si ty nahradila plávání? No, já jsem objevila YouTubeový kanál Fitness Marshall, myslím si, že se jmenuje Fitness Marshall, kde na současné populární písničky jsou takové taneční choreografie, cvičící taneční choreografie, který můžete tancovat přímo s nima. A tím, že to jsou fakt ty písničky, co teď znáte z rádia, nebo prostě co teď posloucháte, tak je to super zábavný. Myslím si, že to bude zábavný i pro děti. Ale pro mě je to... Musím přiznat, že to, že drtivou většinu z toho se jenom vrtím na gauči. Ale to vy to robit... můžete dotáhnout dál. Aha, okay. Můžete normálně přecvičovat z toho, že chodíš někde do plavárny. Kolikrát si třeba z té plavárny bola, aby jsme jako věděli zhruba, o čem rozpráváš, keď rozpráváš o tom, že chodíváš plávat. Čiže chodíváš pravidelně každý týden. No teďko už nechodím. A kolko týždňů? Pár měsíců jsem chodila. Wow, takže vážně si chodila. No chodila, ty to víš, že jsem chodila. No tak super. A teraz namísto toho zavrtíš na gauči. Já ti objednám zálzy kettlebelly. Já ti objednám ty kettlebelly. Jasné, no dobré, tak však někde treba začat, hej? Ano, já to okno těž rozumím, hej, takže v pohodě. Pozor, no a ještě koukám na videa a tam teda nebudu říkat, abych se na ně koukala roky předtím od Pop Sugar, který mají třeba právě, jmenovalo se to, že ten cvičení pro líný holky, kde bylo cvičení s činkama, který můžete dělat na gauči.
No prosím pekne, tak to je ešte o to jednoduchšie, jasné. No dobre, ja cvičenie, ja chodím cvičiť bežne do... Myslím, že tréner bol hrozne urazený, keď som to volal fitko alebo gym. Gym, tuším, sa to má volať, že to nemám volať fitko. A tak chodím vám cvičiť, čak to o tom sme sa viackrát bavili. A to je prosím tie rozdiel medzi fitkom. Ja neviem, ale pri jednom bol urazený, nebádam si pri ktorom, hej, že akože fitko je také jak golem a také, vieš. Čiže myslím, že to bolo fitko, že chodím do gymu, čiže chodím vám do gymu cvičiť a mám aj doma kúpené kettlebelly, takže ja napríklad môžem cvičiť doma. Jako moc necvičím, ale môžem. No a mne sa snieš, že sa vrtím na kauči. No ale ja som minulý piatok som štvrtok? No už som asi týždeň necvičil, ale dneska alebo zajtra, hej, dneska alebo zajtra Udílí na to... začneš. Na to poviem, v pondelok, áno. No, určite to mám v pláne, lebo dneska som sa zobudil, ale absolútne dolamaný, úplne, že rozbitý chrbát a pripisujem to práve tomu, že som dlho necvičil, že ešte oveľa viac sedím a sedávam na tom milovanom balkone hlboko do noci a tiež v tej zime to není úplná pecka. No, dobre, čo ešte by sa dalo ešte? Ešte YouTube kanál Lean Machines, ktorý dělají takový posilování. Ale to už odkaz posilování. Na něho už som dávno dal, okay. Ale už úplne dobře. Dávno. Pardon. Proste, no. Zatiaľ, vidíš, začali sme sa baviť o cvičení a komentáre úplne up. Vieš? No, tak prosím, nehambite sa. Napíšte, ako vy riešite cvičenie doma. Zase sa vrátim k tej spolužiačke. Včera posielala fotky, že jej došiel nový stepper a že vyslovene si ho nejak poskladala a bude cvičiť na stepperi. Čiže aj stepper sa dá namiesto nejako behania alebo chodenia alebo niečo. My sme měli takovouhle vec doma. Nejdřív som na tom dvakrát takto biehala. Ale pak sme to začali používať ako viešák. Vešák, no. Však áno, však to je super. A pak sme to prodali niekomu, kto to bude používať. No, to je najhoršie, že to nevieš dať ani pod posteľ, lebo už je tam kozmodisk. Takže tam sa to už nezmestí, no. Tak, okay. Dobre. Další věc, co můžete dělat, kdybyste chtěli chodit za už jsme to jednou zmiňovali, že vlastně, kdybyste chtěli si zajít do muzea nebo do galerie, tak teď spousta světových muzeí a galerie zpřístupnila vlastně prohlídky online. Kdybyste chtěli chodit do divadla za kulturou, tak zase spousta divadel začala streamovat online, například Studio 2, myslím si, že hodinu po našem vysílání, myslím, že od 7 vysílává na Facebooku, to si nastudujte. No oni, ja pokiaľ viem, tak oni čakali, že kedy končí náš a zistil, že sme tak približne 60 minút, aby ich niekto sledoval, takže komentáre, Renátka píše, necvičím, mám dítě. Áno, má dítě. A? Mirka má tiež, i keď Mirka tiež necvičí. No, dobré, nevadí. Mirka, mama Mária píše, ja som bola dnes v lese a prešla som 8 kilometrov. No, to je jeden z tých typu, co budú zmiňovať. Dúfam, že s rúškou. Okay. Ale chcem jej poďakovať dneska, lebo spravila mi rúšky, to som, neviem, či som vravel, a nejak nerátala s mojou veľkosťou hlavy, takže tie rúšky, ja som si to rúško aj akože veľkostne sedelo, hej, ale natiaľo som si gumičke, strašne mi to takto ťahalo uši. A, takže ma rozbolili už úplne celé, ma to bolo, ešte som neprešiel ani z obývačky do chodby, hej. Takže dneska som si našiel v schránke nové rúšky, takže no teda. Tieto už, a to sú také s tými šnúrkami, čo sa nejak zavezujú, takže tie už by ja mali. Ja som taky aj dostala tady ty s šnúrkama od Jindrovou maminky, ďakujem. Tak, Jitka ešte píše, Jitka píše, cvičení stačí mi běhat kolem dvou uličníků úklidu. Takže rodiče to mají tak nějak jako všichni stejně. A Terka píše, já chodím do gymu, je to v úvodzovkách, takže teď hibernuju. No, gym, keby si chodila, já vlastně gym je to lepšie, že? No. Dobrá. A chodíš do gymu alebo do fitka? No, to je otázka. No, to nevadí, dobré. Takže teraz hibernuje, no nájdi si doma, hej. Ja potom pošlem Petre linky na kettlebelly a ona ti ich potom prepošla možno. Dobre. A Mária píše, aj stepper mám doma, aj ho používam. No prosím, pekne. Pecka. Ja neznám tak moc lidí, ktorí by akože reálne používali ty veci, čo si nakoupili domů. Že, zvyčajne to také, no ja tiež tie kettlebelly mám ako dosť dlho, ale mám ich rovno tu, trebár, keby som chcel. Tak by som mohol takto a mohol by som ich dvíhať, ale sa mi nechce. A, což okay. Občas deláš, když máme audio novinky, ešte než nahrávame. No rád som to asi spravil. No. Oni sú strašne ťažké. Ako, to není sranda. No, Hanka píše, brněnské kino Skala sprístupnilo online sledování superfilmů i s trailery a reklamami, ako by ste sedeli v kine. A sú tam super tituly.
Ano, to tak... je můj další bod, že můžete jít i do kina. A já teda vím, to, ty můžeš nazdílet ten kontakt, nebo ne ten kontakt, ten link, že i další kina, třeba Oreo, nebo jak se jmenuje v Praze, taky takhle vysílá. A tam teda udělali to, že, protože si platíš jakoby vstupenky, tak oni udělali to, že tam přidávají ještě i ty diskuze, že oni vlastně vysílají ty filmy, teda promítají ty filmy a pak tam ještě přidají diskuzi, abyste si připadali, že jste vlastně byli na nějakým promítání s kusí a tak dál. Je to milé, keď se firmy snaží přizpůsobit. Já musím zase opadat, že by som takovou ponuku nějak vyslovně jako nevyužil, lebo já keď milujem chodit do kina, tak kvůli jedné věci. Popcorn. A to je ten popcorn. No. Pardon. To je ten popcorn. A to musím pochváliť Petru na tomto mieste, že keď sme boli s Petrou v kine, tak ja som zjedol ten obrovský a Petra z toho stredného odjedla asi takto. A potom, že chceš a som ho zežral aj ten. Ďakujem ti, Petra. Ale robieva to aj Mirka samozrejme, aj tej, tiež keď idem s mamou. Čiže rád chodím s inými, lebo ten veľký kýbel je na mňa málo. A mávame s Mirkou, si robíme doma také sobotné filmové večery. A k tomu si robím doma sám popcorn pekne na sporáku. Low carb. Mňam, mňam, mňam. Malý knižný vesmír píše, Studio 2 dneska dáva od 19. Ano. Sme s vámi, talk show Adamovská a Štepánek. Takže máme tak to ešte program. 15 minút máme. Jasné, tak to ešte máme k dobru. Tak, super. Dobre. Sakra, dneska jsme chtěli být kratší. Jasné, že budeme kratší, však už se blížíme ku konci. No a můj poslední bod je vzhůru do lesa, totiž to, že ta celá podstata karantény je, abyste se vyhýbali ostatním lidem, abyste je nenakazili případně, protože měli byste se chovat tak, jako kdybyste ten virus už měli, což je, je dobrý bod, ale do lesa pořád můžete. Tam jde o to, že se musíte vyhnout lidem, to znamená, pokud máte někde blízko baráku přírodu, do ní pořád můžete chodit, jakože. Dáme šance, že tam prostě moc lidí nechodí, hej? Ano. Nebo prostě kdo by už chodil do lesa? Já například vím, že naše kolegyně Bea takhle chodí s dcerou vlastně. Sice musí být vynalézavá, aby se vyhnula lidem po cestě tam, ale v tom lese hledají si nové cestičky a normálně chodí ven. Tak, jasné. Například za mě ultimátní tip, teraz keď půjdete okolo 7-8, keď je večer, tak už nikdo v tom lese nebude. Tak to byla dobrá rada zadarmo. Čiže toto bol celé všetko, čo spadalo do typu číslo 3. No a poďme na posledný typ, čo je 4, lebo 5 sme už brali. Ešte předposlední. Dobré. Takže typ číslo 4. Je čtení, i když jsme se o něm už bavili víckrát. Ano. Ale my ho rozšíříme tím, že vám řekneme svoje tipy. Já vám řeknu svoje tipy. Dobré, ano, ano. No. Takže čtení a teďko vlastně vy můžete využít toho dvěma způsoby. Buď můžete teda se posouvat, to si pustit ten středeční díl, kde jsme se bavili o tom vzdělávání, můžete si třeba pustit nějaký audio knihy osobního rozvoje. Mm-hmm. A pro mě třeba strašně pomáhá teďko si pustit něco, u čeho se zasměju. Nějakou humornou audioknihu. A tady mám pro vás super tipy, takže oskoušeno. Počkaj, vydrž. Ano. Vrátím se ku komentárom. Ano. Dobré, lebo ty jsou ještě k té predchádzajúcej téme. Ano, pardon. Takže Hanka píše, já zistil, že jsem Michal. Do kina chodím kvůli tomu největšímu popcornu, s ním i ten od své polovičky a doma si dělám vlastní na pánvi. Perfektné, to je, tak to má být. Já už jsem dávno věděla, Haní, že jsi Michal. OK. A myslím si, že Terka je taky Michal. Jasné, a to je super. A Mária píše, dnes jsem stretla iba jedného člověka v lese. Čak to hovorím, no. Že ani cez deň tam nikto nechodí. A Mirka sa píše, pýta, takže chceš ísť po nahrávaní do lesa? No nechcem byť vulgárny, tak to poviem tak slušne, že ja by som sa tam pokakal od strachu. Hej? V tejto tme absolútne nikto by ma nedostal do lesa a pri každom zvuku by som seba asi trhala tak. Neviem, či by to malo ten blahodárny účinok. A navyše ja už som dneska bol vonku. Proste som nebol celý deň doma a normálne som sa išiel aj stretnúť s ľuďmi. Takže až to sa mi podarilo. Já jsem byla spokojeně doma celý den. Jasné, já jsem byla na chvíli a vlastně otočil jsem se asi za 50 minut, potřeboval jsem jednému interpretovi odnést knihu, aby se připravil na nahrávání a potřeboval jsem jednému autorovi odnést CDčka, které vyšly, takže najpopulárnějšímu slovenskému autorovi. A s nikým si nepodáváme ruky, čiže so všetkými si len kýváme takto. Dobrý deň. Tak. A Terka ešte píše, teď večer chodí do lesa lidi, říká se jim vrazy.
Alebo uchyláci. Je to možné. A Terka ešte píše, Terka je Michal. Ano. A za to smajlika. Tak, všetci sú založené hnutie. Ja tu mám tú knihu, vieš, tu to pamätáš si, že... Som taký Greta. No, jasný, volám sa Greta, ja som Greta, tak môžeme založiť hnutie, že aj ja som Michal. A vlastne ja môže byť Petra, členom každý, kto chodí do kina hlavne kvôli popcornu. A ja to milujem, lebo u nás sa to menu volá, kedy volalo, že kombo pre dvoch. Vieš, že to bolo obrovský popcorn a dve koly k tomu, alebo teda dva nápoje, a som vždy tak naradosne, že dobrý, poprosím z menu pre dvoch, pre jedného. Ale mali aj s jedným veľkým nápojom, takže tak, dobre. Kdyby nešlo o popcorn, tak som taky Michal, a to vědí zase lidi, co se mnou jistí na Festival Fantasy, že tam je vždycky jaký stánek se zmrzlinou. A je tam, že jumbo, je tam jakože verze malá, střední, velká a pak jakože jumbo, která je jakože, a já jsem si tam takhle šla dát. Malu? No počkej, no ano, přesně, jednou za týden. Ne, šla jsem si dát tu jumbo a paní se na mě podívala, že ale to je fakt velká. A já jsem to, ještě než jsem došla do místnosti deskových her, tak jsem to měla snězený a chtěla jsem si koupit další a poslala jsem tam někoho jiného ze mě, protože ten pohled už stačil, když paní... Jasné. Že no je... čo, normálně si tam mala i spíšně a ukázat je, že prostě ty se nějakej jumbo zmrzený nezlakneš, hej? Že prostě aj dve. Tak, dobré ty. OK, čiže teraz tie tipy na knihy alebo audioknihy, alebo čo si ano, chcela. Takže... Potvrzený, teďko jsme s Jindrou rozposlouchali poslední aristokratku. Mm-hmm. To je taková, jakože si myslím, nestárnoucí klasika, mm-hmm. která pobaví každýho. Jasné. A pokud se nestydíte poslouchat dětský audioknihy, nemyslím si, že byste měli, tak naprosto perfektní. Ty, co máte děti, opět... to můžete kamuflovat tím, že to půjšete děťom. A aj keď odbehnu do úplně jiné izby, nevypínať, kludně počujete dále. A tady ještě musím pozdravit Matouše i Ondru. Ahoj. Ahoj. A ten, protože vím, že jsou fanoušky tady té další audioknihy, jak vycvičit draka. Aha. A potvrdí, že je to super vtipný a bezvadný. Okay. A David Novotný stejně interpretuje potom i tu další, a to je Doktor Proktor. Uh-huh. A já se tady u těch myslím, že fakt fungují na dospělí úplně stejně jako na děti. Nebo ne úplně stejně, ale prostě jsou super vtipný i pro dospěláka. Nemůžem s tebou nesouhlasit. Přesně. A z dospělých možná, že třeba oni jsou takový jakože zapadlejší, starší kousky, ale jsou perfektní. A to je za mě, pan Kaplan má stále třídu rád. Mm-hmm. To je, už jsme se o tom myslím bavili, já teď tu knížku mm-hmm. jsem četla mm-hmm. od malička pořád okola. A moje nejoblíbenější, jak si pamatuju, že na střední škole, jsme studovali, tak já jsem byla v šoku z toho, jak může být klasika zábavná, a to je Revizor od Gogola, což je ruská klasika, ale je to... neskutečně vtipný, protože je to sarkastický. Takže pokud chcete, určitě se ho zasma. Pokud umíte anglicky... Počkaj, ještě k tomu Revizorovi, že já vím, že ho máme jako audioknihu, len jako dramatizácia. Ano, ale ono to je napsané jako drama. Takže tam to nevadí vůbec. Ano, a já jsem ho počul. A zdala sa mi vtipná, bola dobrá. Čiže tak ešte ti skočím, než pôjdeš hovoriť o audioknihe, o ktorej otravuješ už niekoľko dielov. Jitka píše, lepší som nachos než popcorn. Ano, souhlas. Je, tým načos. Tým načos, takže tam máš aj Mirku. A potom Jitka ešte píše, kluci zdraví taky. Super. A ešte píše, fungují na dospělé. Asi tie knihy. Áno, to budú určite tie audioknihy. Áno, fungují. Takže nám to potvrdila a nehovoríme to len my. Dobre, tie anglické typy môžeme preskočiť, myslím si. Dobre, tak povedz heads will roll. No, tak proste heads will roll. Každý to už počul 100-krát, tak povedz. No. Dobre, povedz o tom. Pokud mluvíte anglicky, puste si audioknihu heads will roll. Napríklad vím o pár lidech, ktorých som se sečila. Vím o pár lidech, ktorých budú sa teďko do komentáře, že už zase. Už zase. To je inak sranda, že ja mám u niektorých audiokníh zafixované, že kedy som ich počúval. A túto som počúval práve, keď som išiel do Mannheimu na ten nemecký kurz, z ktorého som potom išiel. Čiže zase to je plus minus Frankfurt. Ja som si na ní spomněla, protože v nejnovějším díle seriálu Brooklyn Nine-Nine si dělali srandu z ASMR, což je takový to, kde mluví strašně potichu, dělají ty zvuky pusou. Víš, co myslím? Takový to... Nikdo tě nepočuje, hovor hlasnější, Petra. No, každopádně, z toho si dělá srandu Heads Will Roll taky. Aha. A mám k tomu stejný přístup, jakože absolutně nechápu, kde tady to vzniklo a koho to uklidňuje, protože jediný, co dělá, je, že tě to nervuje. No, vidíš? Si myslím. Je to možné. A pokud
ještě pořád... Prepač, prepač, máš dalšího člena do týmu Nachos a ním je Renáta. Tým Nachos! Čiže to vyzerá, keby celý Audiolibrix okrem mňa bol tým Nachos. No uvidíme, ešte zistíme neskoro od Ivana a od Bey. OK. Ano, okay. V angličtině, pokud chcete se zasmát, tak doporučuji sérii Skaldagrey Pleasant, co je o kostlivci detektivovi, který s 13-letou holkou, sledujte Michalovi výraz, vyprávím o fantasy, vyšetřuje zločiny ve fantasy světě, pecka. No je to super sarkastický. Ale ty si třeba, keď vyšetruje zločiny v fantastickom světě, tak toho Aaronoviča si skúšal někdy? Ještě ne. No prosím, já už jsem čítal jedničku. No nechal som na dovolenke, keď som potreboval znižiť hmotnosť batožiny, tak som tam rovno tú knihu nechal, že to nebude vlastne žiadna veľká škoda. To podľa toho nic nesuďte, ten Michal tej to neumí. Jednak tomu, to je jedna vec a druhá, priznám sa bezmučené, že ja som mal vlastne v angličtine, hej, a dosť ťažká angličtina, že tým, že sú to také, dosť ťažká angličtina, takže polka som ani nerozumel, takže možno, že to bolo super inak, môže to byť. Pardon, niečo mi padlo. Som späť. Dobre. Malý knižný vesmír, ja si v kine nedávam nic. Mne to kšoupaní desne leze na nervy, slaný mlesání jedine doma. Áno. Ja nesnáším lidi, ktorí ešte si rozbalou sáčky a ešte nemají ani tú slušnosť si počkať na nejakú hlučnú scénu. Počkaj, to hovorí tým Nachos? No, ja s ním Nachos ešte nezačne film. Ale ja tiež inak popcorn, že ak oni stišujú, tak ja idem, že... No, aspoň máš, no ale sú lidi, kteří tohle to nerespektují. Mne napríklad oveľa viac vadí, keď si niekto vezme do kina pivo. Aj keď je trebárs nealkoholické alebo aké, tak mne proste ten smrad potom to smrdí na celú kinosálu. Čiže to mi vadí oveľa viac, než keď si niekto chrúme. A keď si chrúme do rytmu, to mi vôbec nevadí. Tak, Rúžena píše, Aristokratka je dobrá všechny díly. Absolutně souhlasím, naozaj dobrá, výborná, vtipná. Mirka a Michal má na výber, či zbali tu knihu alebo grécký olej. Aha, ano, keď ideme z dovolenky, tak som mal na výber a samozrejme, že som bral oleje olivové, hej, že proste z Grécka si to človek chce doviezť, limit bol nízky, takže kniha išla preč, úterák išiel preč, šnorchle išli preč, proste kopec veci išlo. Přijde mi to super, že to říkáš po tom, co mne si řekl, že když si koupím knížku a naštují, tak je to ako kdybych zaochutila toho malíš a ty normálne knižku odhodíš. Nie, počkaj, ja som nechal položenú na stolíku, aby pani upratovačka mohla dojsť, že je Arinovič, že toho som dávno chcela čítať, vieš, a si ho zobrala domov a prečítala si ho. Takže... Nechal si na ňom i tú cedulku, jo, že nemáte zač. Áno, presne tak. Ja. Potom som chcel na recepcii, aby mi to odratali z účtu. Hej. Že som tam nechal knihu v hodnote 10 libier. Zaplatil som vám knihou. Tak, OK. Dobre, ja tu čítam poznámkach na webu Alex, nájdete spoustu nových kolekcií, skúste si prejsť hlavní stránku. Skúste si prejsť hlavnú stránku, dobre vravíš. A Petra sa o tú hlavnú stránku stará, neustále tam mení kolekcie, čiže typy tam aktualizuješ čo, treba za raz denne, alebo raz týždenne, alebo ako často? Spíš tak jednou za týden 14 dní, no. Ale vyberáš naozaj to, o čom si presvedčená, že bude ľudí baviť, hej? Že to je tá hlavná pointa, super. Čiže tento podcast vám prináša web Audiolibrix, najlepší obchod s audioknihami na svete. Tak. A chtěla bych říct, ešte poslat pozdrav Mirce, že kolikrát vybírá i Mirka. Aha, no. Například prosím, teď je tam jedna kolekce dětských audioknih, který vybírali Mirka s Beou. No, prosím pekne, detská audioknih, na to by ich užilo. Ešte ku komentárom Hanka píše, pořád ty Michal, už vymysleli niečo místo tých šilených, šuštivých, plastových obalov? Pokiaľ myslí na popcorn, tak ja si dávam ten najväčší u nás je do krabice, takže tá krabica nešuští. Takže vymysleli niečo, ten najväčší trpec naozaj do toho najväčšieho v tých veľkých kinách a tam už podľa mňa sa to dáva do krabice. Ale tie stredné a malé sú stále v tých blbých sáčkoch, ktoré šuštia, čiže tak. Ja dobre, typu číslo 4 ešte tu máš, že Michalovi typy, žiadne som nenapísal, nič ma teraz nenapadá, ale samozrejme všetky dobré detektívky, Dominik Dán, Juraj Červenák a všetko proste, čo vydáva, najlepšie vydavateľstvo na svete, Publixing, nemôžete stúpiť vedľa. Hej? Dobre, že? Tak, a posledný typ číslo 6. Hanka píše, že na čo myslím.
Tak u nás se nedávají v pytlíkoch? Jo, tam dávají do plastě, ne, ale dávají do plastových takových krabiček, takový ty... Jo, mm-hmm, je to mm-hmm. tak. Tak to je stále. Tady s tím mám dobrý příběh, kdy jsem se takhle s Terkou podělila o načos ve chvíli, kdy jsem mi až snědla, ale já jsem si toho nevšimla, bych chtěla říct na svou obranu, ale ta situace byla tak, že já jsem jedla ty načos a ve chvíli, kdy už tam byly tak 4 drobky, jsem jí to dala, že chceš načos? Best a teďko je to příběh. A já bych chtěla říct, že prostě v té tmě jsem neviděla a neuvědomila jsem si, jasné, co se děje. Samozřejmě, jasné, že nie, hej. Ani prstami si nezjistila, že tam prostě nic není, hej. A ještě ty poslední 4 kusky si je ohmatala, vidíš, ani to by si dneska nemohla robit, takže... Ach jo. Oh my. No. Dobre, poďme k poslednému typu a to je typ číslo 6, čiže 5 sme hovorili ako druhý a 6 hovoríme ako 6, čiže vrátilo sa to naspäť do svojho poradia. A buďte kreatívni. Čo ty myslíš, aha, Petra? Myslím tím to, že vlastně, když třeba nemáte doma nějakou deskovou hru, když jich nemáte 100 jako já, máš tak si můžete vyrobit. Tak já mám spoustu deskových her. Teda já nemám žádný deskový hry. Jasné, jasné. Potřeba by si nějaké kupit, že? Jo, ještě 2 plný tam poločky níž. Ano. Tak si je můžete vyrobit. To jsem právě dělal, když jsem neměla ještě spousta her, který si můžete vyrobit a když se nad tím zamyslíte, udělat si svoje kartičky a tak dál a prostě si tu hru udělat sami. Tak počkej, důležitá zpráva, která mě zahřála na srdiečku. Jitka píše, přejeme Michalovi všechno nejlepší k narozeninám, které má o víkendu, pokud si to z loňského live nahrávání dobře pamatujeme. Zajtra. Výborně, velmi pěkně děkujem. Těším se, jak oslavím doma. A možno si upečem nejaký koláč. Možno. Aha, mám nakúpené jablka, také akože aj staršie, tak čo sa mi tu nazbiera, a kúpil som lístkové cesto, alebo štrúdlo, lístkové cesto, takže možno, že zajtra si upečem štrúdlu k narodeninám, dobre, čo? To nezní moc low carb. Lebo není to low carb, občas mi robieva svokra, ale tým, že sa teraz nestretávame, tak by mi ani tu mi do schránky nehodí tortu, teda dúfam, že ne. Kto by to potom umýval? Ale za dveřma může nechat. No, to by mohla teoreticky. No, v každom prípade spravím si štrúdlu a oslavím pri dobrej štrúdle. Robím výbornú štrúdlu podľa rakúskeho receptu, aj s orechmi. Výborná. Teď vám na ní chuť, děkuju, no. Tak to vám mrzí. Takže zpátky k kreativite. Ja sa poďme naspäť ku kreativite. Čiže vyrobiť si vlastnú hru. Takže můžete si vyrábět třeba hry a můžete si spousta, když budete teďko vyhledávat takový typ, tak učitelé při výuce strašně často hledají nějaký hry, takže takový ty typický hry, co se dají dělat, jakože Pexes a různý karty a tak dále, tak spoustu bude, když budete hledat jakoby zdroje na výuku, tak se dohledáte spousty her, plus jsme zmiňovali v našem úterním speciálu, v tom prvním speciálu jsme jich pár zmiňovali. Ano. Co se týče dospělých, tak já tady doporučím něco, co se mnou nikdy nechce nikdo hrát, protože se jmenuje se to Karty proti lidskosti. Oni strašně dlouho nebyli tady. Okay. A Cards Against Humanity se to jmenuje. A teď budu chvíli šišlat. To nevadí. Ale někdo prostě vytvořil tu českou verzi a vy si můžete stáhnout a vytisknout a uložený a furt. Loni se mi podařilo přesvědčit lidi, co se mnou hrát a vydrželi to asi 20 minut, co si tak pamatuju. Protože to je opravdu pro lidi, kteří mají super černý humor, kde jsou takový, společně vytváříte takový situace, o kterých nemůžeme mluvit v podcastu. Aha, ok, jsou dobré. Prostě vám řeknu, že jsou to karty pro lidi, kteří mají rádi černý humor. Tak. Aha, ok, dobré. Mirky a mama píše, keď bude po všetkom, tak tú tortu dostaneš. No tak teším sa už na september, hej, to dostám vlastne niekde asi k meninám. No tak uvidíme. Dobre, dávam odkaz na Karty proti lidskosti, keby niekto. Yeah. Ladislav Vitouš píše, hlásim sa taký o recept na štrúdl. Tak ja ho niekde... No, mělo by si sdílať recept na štrúdl. Ono to ešte bolo takto, jak k tomu teda poviem ten príbeh, že prvýkrát sa mi totiž stalo, mama bola v nemocnici. A vravíš, zober si všetko z ládničky, proste si všetko pober, lebo vedela, že tam bude dlhšie, že nech si to poberem, nech sa to nepokazí, tak som si od nej z domu proste donesol kopec jablok a hovorím, že keď kopec jablok, tak a našiel som u nej v ládničke aj štrúdlové cesto. Tak som si ho donesol domov, aj to. Napriek tomu, že tomu to by vydržalo cez záruku, kým sa mama vráti, ale tak som si ho zobral a teraz začal som hľadať a našiel som na, myslím, že to bolo rakúske veľvyslanectvo alebo nejaký web, že austria.niečo, taký informačný web, a potom som ho išiel hľadať asi o týždeň alebo o dva, že spravím zase štrúdl a už tam nebol. Oni ho normálne z toho webu dali dole,
ale mne sa podarilo fíkanie cez Google Cache dohľadať, takže som si ho nejak vytlačil. No, a vytlačil som si ho hneď a dal som si ho na ledničku. Tak možno, že z neho spravím fotku alebo čo a niekde ho vyzdielame. Uvidíme, kde. Možno na Facebook alebo niekde na Twitter ho dáme, čiže tam určite bude. Terka píše všechno najlepší, veľmi pekne ďakujem. Petra, ďalej. No, čiže čierny humor, ano, karty proti lidskosti. Čo ešte? A teď, já bych chtěla k té kreativitě říct ještě jeden příběh o Renatce, která kouká, protože dneska mi to vyprávěla, já jsem se u toho hrozně smála, aha, že občas se to může otočit proti vám. A její syn, oni vlastně pracují oba dva, rodiče pracují z domova, a tak dneska vymysleli, že si dali, nebo včera snad, že si dali na papír, jakože nakreslili přeškrtnutý ouško a v tu chvíli, jakože na ně nemá mluvit. A co chvíli fungovalo, ale otočilo se to brzo proti ním, protože večer to syn použil na ně, když něco po něm chtěli. Takže dávejte si pozor, jestli se vám můžou vrátit. Ano, ano, ano. Tak to je super, to je super. No. Jsou vynalezové. A ještě, co zase jiná kamarádka udělala, je, že si postavila pevnost. Že si udělali z deky pevnost s dětma a v ní mají knížky a různý hračky a tak. A mě to napadlo u toho, pamatuješ si, v Přátelích byl díl, kde si udělali Chandler s Joeym a s Rossem si udělali takovou pevnost z krabic a jakože dospěláci si udělali. Tak mě na to napadlo, že vlastně, proč byste si nemohli postavit tu pevnost i jako ne děti. Ano, presne. No, výborný nápad, Petra. Keď nájdeš nějaký návod na to, jak není postavit můj, doma Miky, pevnost. Ano. Cože, když najdu doma? Mirky? Žiadna pevnosť? Ne, Mirky ne. Okay. Miky. Aha, Miky, ok. Dobre, či pevnosť by bola tiež jedna z možností. Ok. Tak, další, co jsem chtěla říct je, ano, že ten Zoom nebo jakýkoliv konferenční nástroje, jakože na volání Skype a tak, to nesouvisí s tímto další, ten link, co kopíruješ. Tak ale chtěla jsem říct, že ta komunikace přes tady ty nástroje, že to nemusí být jenom na pracovní porady. To znamená, pokud vám chybí vaši kamarádi, tak se s nimi domluvte call. No jasné, presně. Prostě se sejděte každý mňa ze svého domova. No. My si takhle s Terkou voláme. No prosím pekne, ale podľa mňa Mirka píše, Myši, cez víkend stávame pevnosť. No, není som to istý. Až keď umieš riad. Mali ste to tak na Vianoce, že sa chodilo pre darčeky, až keď sa vyumývala riad od večera? To teda ne. Ne? My sme to tak mali vždy od malička. Takže to je super. Je to, musí byť motivácia, proste odmena musí byť vždy. Ježíšek čekuje za okne, myslí už je. Tak, OK, to stretnutie je, podľa mňa viacero ľudí začína viac komunikovať so svojimi kamarátmi, vlastne virtuálne, však nedá sa stretávať a trávia tým dosť času. A naozaj dneska sú možnosti, že sa môžete spojiť aj viacerí, že naozaj nemusíte jeden na jedného, ale môžete sa spojiť vlastne viacerí a proste si dobre pokecať. Tak, ja napríklad dneska, lebo ja zvyknem volávať s mojou mamou každý deň, a dneska mám na pláne jej vysvetliť cez telefón, ako si nainštalovať WhatsApp na tablet. Chytala sa za hlavu, keď som jej to vravel. Ale včera zvládla tablet reštartovať, hej? Čiže podľa mňa by mohla zvládnuť aj si tam nainštalovať WhatsApp. Super. Ja som inak volala s mamkou, ja som volala sa svojí mamkou, ona teďko vlastne pracuje z domova nově a presne telefonovali sme a bavili sme sa o tom menieření, akože jak by mohla trackovať práci. A říkám, no mohla by si nainstalovať tady to a používať. Ale už mě bolí hlava teď, když si představím, že ti to vysvětlou na dálku, jak to udělat. No, není to vždy jednoduché, ale máme veľa trpezlivosti, takže tak. Mirka píše, umiem, takže stáváme pevnosť. Ja som myslel, ale aj to okno umyť v kuchyni na len tie riady, takže až umieš aj to okno. Ja si myslím, že pro pevnosť sa dá. Ako veľa, hej? Ja to mám takto postupne zvyšovať a pridávať k tomu, hej? No, až nakoniec bude tak unavená, že sa ani tá blbá pevnosť nebude chcieť stavať, hej? Takže tak, dobre, no sme na konci. Teraz povedzme si, jednak teda ďakujeme všetkým, čo dopočúvali sem, ale poďme si díky povedať, OK, jaký je plán teda na najbližšie dni. Áno, pretože sme si říkali, že už vám tak nejak polezeme na nervy. Dosť. Dosť. Tak vám cez víkend dáme pokoj. To. No. A už zase dělám ten svůj zvyk neříkat to. A od příštího týdne ale zase začneme vysílat, ale... Aha... Nebudeme vysílat jenom my? Takže? Tak. Sú proste tlaky na nás, povedzme to tak, že sa nám sem chcú dostať silou, mocou rôzni ľudia. A my sme povedali, tak dobré, hej. Tí rôzni ľudia, myslím toho, tým Ivana,
tak jsem si povedal, že keď už teda máme dotrpať Ivana, tak pozveme aj hosti, ktorí za to stoja. Ale nie, vážne. Napadlo nás viacero dobrých hostí. Áno, a odstartujeme začali to príští týždeň. Začali sme ich oslovať a štartujeme to budúci týždeň. Čiže štartujeme to v pondelok, myslím, že ten už máme dohodnutý. Áno. A to by mala byť Margit Slimáková. Áno. Že v pondelí sa vlastne budeme baviť o tématu, ktorý je dosť aktuálny, a to je zdravý život. Margit vlastně nedávno napsala i článek Zvěry a slíbila, že teda bude odpovídat na vaše dotazy, to znamená, pokud chcete připojit a ptát se na cokoliv, tak můžete. Absolutně, áno. A od Margit máme vlastně aj blog show, která je teraz v dispozici zadarmo, to jsme těž už spomínali, čiže abyste chytili feeling, pokud Margit nepoznáte, že o čom asi tak píše, tak samozřejmě má aj audioknihu. Ano, zdravé audio zprávy Margit Slimákové. A tu audioknihu má ještě, no. Áno, čiže môžete mať blog show zadarmo, alebo môžete si kúpiť jej audioknihu. Audio a tak ju vlastne... Audioblog zadarmo. Čiže audioblog zadarmo, zdravé správy Margit Slimákové, alebo si môžete kúpiť jej audioknihu a tak ju vlastne podporiť. Každý autor to dneska potrebuje. Áno. A ocení. A pokiaľ máte akékoľvek otázky, my samozrejme kopec otázok na ňu máme, ale budeme hrozne radi aj za vaše. Čiže to si pripravte na pondelok, alebo nám napíšte aj vopred na e-mail, alebo kdekoľvek na Facebook. My to pozberáme a dáme to dokopy a skúsime vám odpovedať. Čiže vidíme sa v pondelok zase a v pondelok je pekne 23. marca. No, už. A ty už budeš o rok starší. Ja už budem o rok múdrejší. Starší. Starší, no ale tak to mne to nevadí. Takže o rok budem starší, presne. Čiže vidíme sa takto, keď budem mať vidíme o rok viac. Rok. Čiže v pondelok 23. marca opäť o 18. No a tešia sa na vás Michal. A Petra. Majte sa krásne. Dovidenia, do počutia. Naslyšenou. Ne, jednou se mi to povede. Naslyšenou, naschledanou a tak dál. Hezký víkend.